Nazdar lidi, já jsem Roman Štec, jsem právě na akci, která se jmenuje Nejkon, v pořadí již třetí. Nacházím se v obchodním centru Letňany v Praze. Nejkon před chvílí právě začal. Momentálně Nejfake v obležení malých dětí, které po něm chtějí autogram, a já se pokusím jednak využít ten čas, než to obležení opadne, abych získal nějaké youtubery k rozhovoru, a pak samozřejmě bych byl rád, kdyby se mi povedlo odchytit i samotného Nejfa. Takže za malou chviličku pokračujeme. Tak, jako dalšího, koho jsem odchytl, tady mám mladého youtubera, kterého znáte z pořadu Hledáme kanály. Je to Petr Kamarád a já mu předávám slovo, aby se nám představil. Tak ahoj, já vás zdravím u tohohle videa a já jsem rád, že si mě Roman do videa pozval. A já bych vám něco o sobě mohl teď říct, a to, že třeba je mi 15 let, chodím na základní školu a baví mě natáčení na YouTube a hlavně YouTube sleduju. Já ti děkuji. Když si říká, že tě baví natáčení, jak bys charakterizoval to, co točíš? To znamená, jaký je to vlastně žánr videí, a nejenom to, že točíš dnes toto, ale co si myslíš, nebo co bys chtěl točit do budoucna? Tak já na kanále teď točím takové povídání s Varanem, tam rozeberu třeba téma, já nevím, nějaký jídlo, která nezná každý, a tím videem to prostě představím, nebo zvířata a takové, určitě se podívejte. A plánuju točit takové filmečky, skeče a to, co můžete vidět u Mad Bros, protože to je docela dobré téma na točení a netočí to úplně každý a chce to do toho trošičku té práce zapojit. Investovat. Takže vlastně to jsou taková vzdělávací videa, taková nenásilná forma. No asi osvěty. Tak, prostě žádný jezení nějakých blbostí a tak. Takže tyhle ty, to já to považuji za velmi přínosné, protože takových kanálů, kde se tyhle věci objevují, moc není. A vy byste se na to měli určitě dívat, protože vám to do života něco dá. Když už nic jiného, tak budete prostě o něco chytřejší a to se vždycky může v životě hodit. Já se ještě zeptám, to YouTube natáčení, já vím, že jsem tě objevil v době, kdy jsi točil sotva měsíc nebo prostě nějakou takovouhle krátkou dobu, takže jak jsi se k tomu vlastně dostal, kdy jsi objevil YouTube a kdy jsi se rozhodl, že budeš točit? Takže YouTube jsem objevil někdy v roce 2011 a aktivněji jsem na něm začal být v roce 2012, když jsem si založil účet a začal jsem postupně odebírat lidi. Začínalo to tím, že jsem odebíral let's playery, protože v té době mě bavily prostě hry, a teď jsem přišel na blogery a ty, co prostě takhle něco říkají do kamery a ne do her, samozřejmě se kouknu někdy na nějaký let's playery. Hlavně teda v tuhle chvíli spíš to předávání informací, než koukání na to, jak někdo hraje. No je to jasný, on tím věkem tak je to daný, že jo. Dobře, a co si myslíš, nebo jak to vidíš, jestliže tě dneska YouTube baví, co třeba za rok? YouTube mě bude určitě bavit i do dalších let, si myslím, protože já tím v podstatě žiju, každý den zapnu ten YouTube a nedovedu si představit, že by třeba to skončilo ze dne na den. Takže určitě budu pokračovat s natáčením a koukáním se na ostatní youtubery. To máme podobně. Ještě taková otázka z tvého, jakoby řekněme, života. Rodina, kamarádi, škola, jak se to snáší s tím YouTubem? Není tam nějaká nevraživost, posměch? Tak rodiče mě v tomhle podporují, vidí skoro každé moje video, oni to chtějí vidět, já jim to říkal, že s tím začnu. Kamarádi, no tak tam je to trošku omezený, protože ven se nedostanu úplně po každý. Já si videa někdy i přetáčím a to natočení videa není nic zas tak strašného, jako to stříhání. To je docela dost náročný a zabere to třeba 2 hoďky i. Jenom? No dobře. Já věřím, že tenhle ten 5minutový budu stříhat hodinu. No. No dobrá. Takže vlastně nemáš nějaké zvláštní překážky v tom, baví tě to? Baví mě to a je to prostě... Nikdo ti neháže klacky pod nohy. No. Takže to máš docela dobrý.
Já ti velice děkuji za rozhovor, doufám, že se zase někdy potkáme. Určitě. A měj se krásně. Taky se měj, děkuju. Tak já doufám, že se vám rozhovory s YouTubery a s Nejfejkem líbily. Věřím, že jste se dozvěděli něco nového, že jste třeba poznali i nové tváře. A děkuji vám za pozornost a těším se na shledanou někdy příště u videa na podobné téma. Na shledanou a mějte se krásně.